Ahoj, vítám vás u dalšího videa, kde vám ukážu, jak se překreslí díl z originálu do české verze. Pokud nevíte, jak se dostal na tuhle obrazovku, pusťte si předchozí video, kde se řeší přidávání se do skupiny překladatelů a překlad samotný. Tady máme už vlastně víceméně hotový přeložený díl. Už se to dá považovat za kompletní verzi. Jak vidíte, tady jsme řešili v komentářích, co napsat místo kterého slova. A pokud se tedy chcete dostat na to výsadní místo mezi překladateli, to zvýrazněné jméno, jestli chcete být pod dílem, tak musíte díl překreslit. To uděláte tak, to je první věc, kterou uděláte, je, že si ten díl na překreslení zamluvíte. Někam prostě čitelně takhle nahoru, napíšete, že to překreslíte, napíšete tam datum, ať je jasný, že jste na to nezapomněli. A napíšete tam svoje jméno, který potom bude uvedený pod tím dílem. Nebo přezdívku, cokoliv, prostě tam napíšete to, co chcete, aby tam bylo napsané. Třeba takhle. Tak. Teď máte ten díl zamluvený a nestane se, že by dva lidi dělali stejnou práci, že by překreslovali stejný díl. Tak, teďka jak teda opravdu ten díl překreslit. Pokud to děláte poprvé, budete potřebovat nejdřív písmo, které najdete tady v té složce. Je to oglafont.tf, který si stáhnete. Když kliknete pravým tlačítkem, tady najdete stáhnout. No, já jako uživatel Windowsu si to stáhnu na plochu, bohužel. A tím pádem tady budu mít to stažené písmo. Koukám, že má nějaký kravský název, tak ho asi upravím. Moment. Tak. A takhle, když ho mám, na něj dvakrát klipnu. Tady vidíte tlačítko instalovat. To je to písmo v češtině. A takhle si ho nainstaluji do systému, kde ho potom můžu používat v různých editorech. V tomhle tutoriálu vám ukážu, jak se to dělá v Gimpu, se kterým pracuji já. Dávejte ten pozor, když to budete dělat v jiných editorech, to písmo není úplně dokonalý a například když děláte mezery, vypadá chybně nebo nezvládá ty háčky a čárky, takže si to určitě nejdřív vyzkoušejte. Teď, jak přeložit nebo jak překreslit ten díl? Vlezete si zase zpátky na Drive, kde v té složce ke zpracování, tedy je ten dokument, který jsme řešili, že ano, celou dobu. Máte teda zamluvený díl. A vy si ho vesele tady stáhnete, to je originální obrázek. Ten si stáhnete k sobě na disk. Opět třeba na plochu. Kde si ho otevřu v nějakém tom svým oblíbeném editoru. Já vám teďka ukážu několik způsobů, těch nejjednodušších, jak se to v Gimpu dá udělat. Gimp je program, který je zadarmo, dá se stáhnout na jejich oficiálním webu a je na to velmi vhodný, dělá se to v něm dobře. Takže až se mi načte, tak vám ukážu, jak vzít ty bubliny a vymazat v nich text a potom ho nahradit textem českým. Tak a po hodině může vyndat kuře z trouby a mně se mezi tím taky načetl Gimp. Takže ukážu vám, jak nejdřív vymazat ten text anglický z těch bublin. Dá se to udělat několika způsoby. Například tady si vezmu štětec, navolím mu bílou barvu, bílá, a hezky ho takhle vymažu jako malování. Musím si dát pozor, aby mě tam nezbyly žádné ošklivé kraje. A takhle postupně pomalu ho smažu. Další způsob, který můžu použít, je vzít si tady to laso, tu třetí ikonku. Přibližuji a doluju pomocí Ctrl a kolečka myši. A tím to takhle pěkně obtočím. Musím samozřejmě zasáhnout do části, kterou nechci smazat. Takhle tam označený, zmáčknu Delete a text je fuč. To samé můžu udělat s těma dvěma dalšíma nástrojema.
kde se musím nějak odznačit teďko, jo. Kde, když se přesunu k další bublině, můžu označit po čtvercích a postupně to takhle vymazat jako otrok. Tak, to samý můžu udělat s kruhem. Jak vidíte, není to nějaký zvláštní problém vymazat ten text z těch bublin. Samozřejmě existují určitě lepší způsoby, ale tohle je ten, který určitě každý zvládne. Tak a takhle, když vymažu všechny ty bubliny, ty teďka přeskočím, můžu do té bubliny zapsat ten český překlad. Kouknu se teda do dokumentu, jak ten český překlad vlastně zní. Zjistím, že to je takhle. Dám Ctrl+C. Tady vezmu nástroj text, udělám si na něj takhle chlívek. Dám Ctrl+V. A teďka mám ten text úplně bílý, takže není ani trochu vidět. Čili tady mu v nástrojích zvolím černou barvu. Tak. A teď nastavení písma. Originál používá velikost 16. Pokud se vám tam špatně vejde, což tohle se asi bude špatně vtěsnávat, tak můžete použít 15, ta je nepatrně menší, ale pomůže to. Písmo, který jste nainstalovali a který samozřejmě nainstalujete do systému jenom jednou, se jmenuje Oglafont, takže změníte tady jeho název a zarovnáte ho na střed. Takhle. Tak a takhle se vám to tam hezky, když se vám to tam třeba nevejde, tak si to takhle hezky poupravíte. Aha, to děláte. Tak, teď když kliknu jinam, tak mám takhle českou verzi. Můžu ji tady tím nástrojem přesouvat. Jak vidíte, mám ji tady ve vrstvách, kde se mezi nimi můžu přepínat. A řekněme, že takhle je to v pořádku. Tak. A tohle udělám samozřejmě s celým tím dílem, kde postupně budu brát z dokumentu všechny překlady, všechny tam nějak nacpu, po případě je třeba zkrátím, protože s velikostí bubliny občas bývá problém, ale s tím je vhodný počítat už při překladu. Teďka teda si představme, že už to mám hotový a že to chci někam nahrát, musím to zpátky nahrát na Drive. To udělám tak, že si to tady, můžu si to uložit, ale uloží se mi to ve formátu XCF, v tom GIMPím formátu, což je fajn udělat a je to taky fajn tam uploadnout zpátky. Takže dám uložit, aby to pak případně někdo mohl upravit. A abych získal obrázek, tak tady dám exportovat. Nechám název, jak byl, akorát za něj, tady před PNG, udělám podtržítko CZ, nebo třeba pomlčka CZ, ale aby bylo jasný, že to není ten samý soubor jako originál. A exportuju ho. Je vhodný používat PNG, je to asi nejvhodnější formát. Teď mi na to nejde nějak kliknout. A tady nechám nastavením. Tak, teď mám překlad na ploše, kam jsem ho uložil. Mám tady ten GIMP formát, který si dá potom otevřít a editovat, a mám tady tu českou verzi toho obrázku. Tak a teďka to už musím jenom nahrát zpátky, což udělám tak, že si zase vlezu do té adresářové struktury, tedy do složky ke zpracování a posunu si takhle to okno. Prostě to vezmu a přetáhnu to dovnitř. Odkliknu, že se to bude sdílet. Jak vidíte, nahrál jsem tam i ten originální soubor. Teda originální, no, víte, co myslím, ten GIMP soubor. A už se tady hezky můžeme přečíst díl. Tohle je všechno, co musíte udělat. Vy zbytek udělá admin, že to potom přesune do složky hotové a nahraje to na server jádro.cz, kde budete mít tu svoji hezký podpis. Tohle je celá práce, která vlastně spočívá jenom v překreslení bublin. Já vám děkuju za pozornost a budu rád, když budete díly překreslovat.